Maminko, tatínku, posílám vám vzpomínku z letního tábora. Jistě víte, že vám píše vaše dcera Barbora. Strava se nedá jíst, dneska byl jen zelný list. Polívka studená, co v ní plavou místo nudlí číslice a písmena. Myslela jsem prostě, že budou různé soutěže. Slíbili bojovku, pak jsme hráli vybíjendu na ovce a na schovku. Štefan, hlavní vedoucí, chodí s naší vedoucí, která je příšera, scházejí se, líbají se u totemu zášera. Proč jsem se nenarodila o pár let dřív? Dneska bych krásně chodila se Štefanem, co říká se Steve. Proč jste mě prostě neměli o pár let dříve? Řekla bych, nebuď nesmělý, líbej mě Steve. Závěrem dopisu ještě trochu popisu. Ta bréca vedoucí je tlustá jak dvě normální oddílové vedoucí. Když běží po lese, všechno na ní třese se. Užívá make-upu, co na ní ten Štefan vidí, to já prostě nechápu. Proč jsem se nenarodila o pár let dřív? Dneska bych krásně chodila se Štefanem, co říká se Steve. Proč jste mě prostě neměli o pár let dříve? Řekla bych, nebuď nesmělý, líbej mě Steve. PS je tady ještě. Pošlete 200-300, jsem bez peněz dočista. Pojedem do Písku, máme v plánu zastavit se v Jitexovém středisku. Když jsme se koupali, všichni na mě koukali. Je to tím, že možná v jednodílních plavkách už jsem prostě nemožná. Proč jsem se nenarodila?